připravená? Už se to nese. Máme dneska dobrého, maminko. No podívej. Ukaž ty důvody. Nebo jako tak samozřejmě tak ukážem, že strašně ještě vás. Právě. Do piče. To tam není, vole. Už jedem? Jo, jedem. Tak jo, co říkám? Jo, zdravím. Kteří se na tuto událost chtějí zaspomínat? Můžem? Můžem. Můžem? Kteří na toto video narazili třeba jen náhodou. Je to vlastně syndrom. Nezapomněli jsme. Avšak studentská byla... Prostě šimnou, že někdo má stan na zahradě, má oknem. Dobrý den. To je závěrečný dance, bio halo, to už je a na závěr zbývá bonus. Tak pane Kina. Tak aby už to chci jen nemáš, tak. Co se svým životem? Ty jo, motivační. A Baška je... pocit, že bych měla jako motivační. A nezapomněli jsme. A zapomněli. Nejsem. Vážně jdu na to, jsem jako vážná pacientka, jo? Jo, vážná. Nevykecávejte se a pojďte. Hej, ona se prostě... Ona se snaží do nás, teďka ty nepovede za věry. Jednoho vašeho bývalého studenta. A jakého? Na Hanzi Michálka. Jak je to možná? To se stalo, paní doktorko. Podívejte se, ne? Podívejte se, jaký mám přehled. Jak je to možná? A to na vůbec nic nevím. Zavávejte.